Tak, Starovičky, Jižní Morava. Jsme tady. Odsud je ten levitující chlap. Přesně, tady bydlí. Půjdeme si pro něj. Jo. Vincente, co si o tom chlapovi myslíš? Bude to solidní chlapík. Asi jo. Levitoval 4 patra, nic se mu nestalo. Narazil si kostrč, teď prý nosí bedrohřej. Jo, kámo, ten jsem musel dát solidní matroš. Asi jo. Nevíš, co to bylo? Tyjo, počkej. Mám tady při hrádce to, co po něm zbylo. To bude solidní pití. Jo, vidíš. Letonik. Zkoušel jsi to? Já jsem jenom to, co bylo na dně lahvičky. Jak to chutnalo? Tyjo, bylo to tak, jak když si namažeš chleba s máslem sám. Chleba s máslem? Výborně. Krásný krajíc, Jo, tvoje vrstva, kterou máš rád. Jo. To není jako druhý, jo, který ti tam dá buď moc málo másla, moc... Soudit za bílýho dne. Přesně tak. Co s těma lidma dělat? Ale tohle je solidní matroš. Jdem si pro to. Jdem si pro něj.